Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates a dneska se podíváme na těžbu zlata a těžbu bitcoinu. Tyto dvě činnosti jsou totiž toho ekonomického nebo monetárního pohledu hodně podobné, ale je tady jeden opravdu zásadní rozdíl, který si podle mě dost lidí neuvědomuje a moc se o něm ani nemluví. Podle mě je to ale opravdu důležitý rozdíl a mělo by se o něm mluvit více, takže na něj se dneska podíváme. Nejdřív taková rychlá rekapitulace. Co to vlastně těžba bitcoinů z toho monetárního pohledu je? Je to vlastně vznik nových mincí, které přibývají už do toho současného systému, tím pádem je to vlastně inflace, přibývání nových bitcoinů. Když se podíváme už do white paperu, do toho vlastně prvního pojednání, co to Bitcoin je, který napsal Satoshi Nakamoto, tak už tam se zmiňuje, že by těžba Bitcoinu mohla být podobná jako vlastně těžba zlata. Právě tady z tohoto pohledu, že těžaři vlastně těží ty nové mince, případně u zlata to nové zlato. Jak to teda funguje u zlata a jak to funguje u Bitcoinu? Protože tady právě přichází ten velký rozdíl. Obě tady tyhle ty věci se postupně těží, postupně přibývají ty nové mince nebo nové zlato do toho systému, ale je tady velký rozdíl mezi motivací pro ty jednotlivé těžaře a co se vlastně změní, když se změní cena té nějaké komodity, ať už bitcoinu a nebo zlata. Samozřejmě klasické jako na každém volném trhu je tady nabídka a je tady poptávka a těžaři budou těžit jenom ve chvíli, když se jim to vyplatí. Takže u zlata těžaři těží, pokud mají nějaký důl, kde prostě ty náklady na vytěžení toho zlata jsou menší, než za kolik to zlato poté dokáží prodat. Co se ale stane ve chvíli, když se zvýší cena zlata? V tu chvíli se těžaři podívají, no jo, my tady máme nějaký důl, kde se to doteď nevyplatilo těžit to zlato, třeba je to hluboko pod vodou nebo něco jiného, ale teď se zvedla cena zlata, takže nám se to vyplatí vytěžit, protože to zlato prodáme za více peněz. Co to ale znamená pro celou tu zlatou ekonomiku? To v podstatě znamená, že bude přibývat více toho zlata, zvýší se inflace a tím pádem se vlastně bude zase tlačit cena dolů, protože bude přibývat více toho nového zlata, bude tady tím pádem větší nabídková strana z toho zlata, více prodejců, to vlastně částečně stlačí tu cenu dolů. Takže když se zvedne cena zlata, přibyde těžařů zlata, kteří dostanou na ten trh více nového zlata, tím se alespoň částečně ta cena zase sníží. Tady ale přichází ten obrovský rozdíl oproti Bitcoinu. Co se totiž stane u Bitcoinu, když se zvýší cena Bitcoinu? Co se stane s těmi těžaři? Těžaři zase, stejně jako u toho zlata, Těží jenom, když se jim to vyplatí. Oni nemají nějaké zlaté doly nebo něco takového, oni mají počítače a elektřinu. A pokud mají dostatečně levnou elektřinu, mají nakoupené nějaké počítače, bitcoin stojí nějaké dolary, tak se jim to vyplatí těžit, bitcoin poté můžou prodat se ziskem. Jakmile vzroste cena bitcoinu, tak se může zase začít vyplatit těžit více těžařům, třeba na místě těch, kde je dražší elektřina. Co se ale stane v tuhletu chvíli, tak není zvýšení inflace bitcoinu. Když začne těžit více těžařů, neznamená to, že se vytěží více toho bitcoinu. Tady je totiž ten 14-denní systém vyrovnávání složitosti. To znamená, co 14 dní se vyrovná složitost těžby bitcoinu tak, aby se vytěžilo opravdu zhruba jeden blok co 10 minut a za ten jeden blok je předem stanovená odměna. Ve výsledku to teda znamená to, že pokud se zvýší cena bitcoinu a noví těžaři přijdou do toho systému a začnou těžit, tak se zvýší složitost tady tohoto celého výpočetního systému a tím pádem se celá bitcoinová síť stane zabezpečenější. Vzniká pořád stejně nového bitcoinu, co těch 10 minut za ten jeden blok je nějaká bloková odměna. Nicméně těží více těžařů, protože je cena bitcoinu dražší, takže se jim to vyplatí, i když třeba dostávají toho bitcoinu tím pádem méně, ale tím pádem je zabezpečenější celá ta síť. A to je ten obrovský rozdíl. Vzroste cena u zlata, tím pádem vlastně přibývá více nového zlata od těch těžařů a ta cena zlata se poté začne tím pádem snižovat tady touhletou silou. Na druhou stranu, vzroste cena bitcoinu a tím pádem vzroste zabezpečení celé bitcoinové sítě, což poté do budoucna by taky mohlo znamenat, že třeba zase vzroste cena bitcoinu, protože bitcoin se stane ještě zabezpečenějším. A to je ta obrovská výhoda. My tady nebudeme mít zvýšenou inflaci kvůli tomu, že vzroste cena. My tady budeme mít zabezpečenější síť. A díky toho je Bitcoin v podstatě jediná věc na světě, kde máte opravdu přesně danou tu inflaci. My totiž jednak nevíme, kolik zlata na světě je a jednak nevíme, jaká ta inflace třeba za tento rok bude. Protože když se náhodou zvýší cena zlata, no tak najednou se začne toho zlata těžit více a více. Když by se snížila cena zlata, začne se ho těžit méně a ta inflace se bude pořád měnit. U Bitcoinu víme, že ho bude přesně nebo zhruba těch 21 milionů, ale víme přesné to číslo, no je to trošičku pod 21 miliony a víme, kolik se během každého roku vytěží, kolik bude přesně ta daná inflace. A když se zvýší počet těžařů, no tak se jenom zvýší zabezpečení, ale samozřejmě i naopak, když se sníží počet těžařů, což se teď nedávno stalo díky Číny, tak se to zabezpečení sníží, ale my pořád budeme vědět, že bude vznikat stejný počet Bitcoinů. A tohle je podle mě algoritmicky úplně dokonale vyřešené a podle mě to není dostatečně oceňováno, protože Bitcoin se pořád srovnává se zlatem, jednak jako uchovatel hodnoty, ale jednak právě i způsobem té těžby, ale tohle to je naprosto fundamentální rozdíl. A mimochodem, když se ještě na to podíváme, na tu samostatnou těžbu, tak opravdu co jeden blok dostanou ti těžaři ty nově vytěžené bitcoiny. Nicméně co čtyři roky se tady tahle ta odměna snižuje na půlku. Což už až si taky sami víte. To je ten halving, to znamená, dám příklad, z desíti bitcoinů se to sníží na pět bitcoinů, poté z pěti na dva a půl a tak dále. Teďka aktuálně máme 6,25 bitcoinů, ale s tím se počítá trošku hůře, takže můžeme zůstat u desíti, pěti a podobně. Co to taky do budoucna znamená ohledně těžby bitcoinu a vlastně vynaložené energie, když se teď mluví o tom, kolik bitcoin spotřebovává energie a jak je to vlastně náročné pro životní prostředí, tak do budoucna, když bychom nechali vlastně uzamčenou cenu elektřiny, která se ale stejně nejspíše bude zvedat a neřešili vlastně poplatky za transakce, tak do budoucna, pokud bitcoin nebude růst alespoň dvojnásobně v ceně co čtyři roky, tak se začne snižovat spotřeba energie a zabezpečení celé té bitcoinové sítě. Z jednoho důvodu, protože těžaři těží opravdu jenom ve chvíli, kdy se jim to vyplatí. A když se co čtyři roky bude snižovat ta odměna, kterou oni dostávají za tu těžbu na polovinu, no tak pokud cena během té doby nevzroste, alespoň na dvojnásobek, aby to vykompenzovala, No tak nějací těžaři, kteří mají třeba dražší tu elektřinu, kteří doteď těžili, no budou muset vypnout, protože když se vám najednou sníží odměna na půlku, tak dost možná nebudete profitabilní. Takže do budoucna, pokud se bitcoin ustálí na nějakých stabilnějších hodnotách a bude růst třeba pomaleji, tak to bude znamenat, že spotřebovaná energie na těžbu bitcoinu se bude snižovat. Takže pokud jste někde viděli takové ty články, jak bitcoin do 20-50 let spotřebuje veškerou elektřinu, která se na světě vyrobí, to je naprostý nesmysl a z toho opravdu dlouhodobého hlediska bychom mohli mít spíše opačný problém. To je teda ale z tohoto videa všechno, já doufám, že se vám líbilo. Klidně mi napište do komentářů, jestli jste tady o tomto rozdílu mezi těžbou zlata a těžbou bitcoinu slyšeli a taky mi napište, co je podle vás lepší, protože ono se to nedá úplně jednoduše říci. U toho zlata tam vlastně funguje takový tržní mechanismus, který balancuje tu cenu. Když je vyšší cena, no tak ji vlastně těžaři trošku srazí. Když se sníží cena, přestanou těžaři tolik těžit a tím pádem ta cena může trošku vzrůst. U Bitcoinu na druhou stranu se vlastně jenom zvyšuje a snižuje zabezpečení sítě. Má ale tu velkou výhodu, pokud se podíváme na tu monetární stránku, že víme, kolik těch Bitcoinů bude vznikat a jaká bude ta inflace. A nemusíme se dívat na to, jestli se najednou zvýšila obtížnost, snížila, přibyly těžaři, nepřibyly. Vždycky ta inflace bude přesně daná. A to je určitě velká výhoda Bitcoinu jestli je to, že bude se zvyšovat vlastně obtížnost nebo snižovat větší výhoda, než to, že budou přibývat vlastně ty zlaté nějaké vytěžené kusy nebo ubývat, to už je věc na diskuzi. Ale to, že tady máme přesně stanovenou inflaci, to si myslím, že pro typ aktiva nebo případně peněz, jako je Bitcoin, je určitě velká výhoda. To je teda ale už z tohoto videa všechno, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak mu jako vždycky dejte like a odebírejte tento kanál. No a já se na vás budu těšit zase příště.